Jak Ostrava vynalezla televizi. Díl 9. Všichni k veslům. Minule jsme se o televizi zaskočenou bezvětřím normalizace jen otřeli. Přetírání mizérie režimu na růžovo je rozsáhlejší, než teď můžeme dohlédnout. Ačkoliv žádný vítr nezvedá vlny, posádci je z poměrů, které panují, šoufl. Co divákům nabídnout? Se slovem posádka si nepohráváme náhodou. Režisér Jiří Vrožina uvěří v bohumínské garáži jistému Richardu Konkolskému, že by rád obeplul svět a proto vlastníma rukama staví jachtu. Konkolsky později oceány opakovaně pokoří, ale navíc televizáky inspiruje. Začnou také stavět, plavit se a natáčet. Jakoby se zhmotňovala naše metafora o dobrodružné plavbě, na kterou stanice kdysi vyrazila. Vidíte největší galerii primitivního umění na světě. Deaf Adder Creek v severní Austrálii. Vrožina zpracovává Konkolského filmy z plaveb a opět natáčí v Austrálii. A pak v Oceánii i Africe. Těžko říct, čí filmy, těch dvou dobrodruhů, jsou větším zjevením. Že normalizace dává televizi takové možnosti, nenechte se mýlit. To jsou krajní výjimky z tlaku, jemuž se ani jeden z nich nehodlá podřídit a tak nakonec oba emigrují. Podobně odejdou další profesionálové. Zbylá posádka se do toho musí pořádně opřít. Všichni k veslům. Už během lovů bezezbraní se z režiséra Františka Mudry a dalších členů štábu stali myslivci a rybáři a to teď zúročí v jedinečné sérii Poloveckých stezkách. Milan Švihálek se vrhne na témata uvědomělého životního stylu a podle dobového hesla Buď fit osobně uběhne maraton. Jinak si tak přemýšlím, je pěkně dneska. Někdy ty výsledky léčebné opravdu nejsou válné. Pak naplánuje vlastní rodičovství. Takové to dilema. A můžeme si to zobrazit a znázornit ještě takto, tímto vlakem. Populární úsilí Rajko Dolečka snad nemusíme představovat. 250 tisíc tun mouky. Co je mezi námi láskou? Zábavu 80. let z propadu předchozího desetiletí výrazně pozvedne divadélko Podvěží. K průlomům dochází i v té nejtěžší disciplíně. Čistky v Praze nám přivanou Jaroslava Dítla a ten nejdříve napomůže vzniku prvního ostravského seriálu Dispečera. Zatím tedy na nejlidovější notu. Vítej, Tomku. Máme tě hned pustit ke koním. Dramaturgie ovšem objevuje kouzlo historických látek, které režim nemůže odmítnout. S režisérem Aloisem Millerem nabídou profesionality a působivosti s překvapivým přesahem nejen k 70. letům. Teď může žít práce s pánem Bohem. Tady Michal Stanko, jsme u revizního vstupu číslo 2 připraveni. Na povel se stoupíme do štoly. Příjem. Rozuměl jsem. Konec. Jožine, připrav se, bude 7 hodin. Zavřeš tabuli návodního závěru. 4, 3, 2, 1. Teď. Rozumím, zavírám. Následující dekáda pak dramatiku uchopí o poznání moderněji nejen s Jaroslavem Dítlem a Velkým sedlem. Komorní drama o neúmyslné vině a následném trestu jsou určité hranice, získá Grand Prix na festivalu v Tokiu. Já jsem povinen vám říct, že jsem vás vzal do vazby pro důvodné podezření ze spolupráce s gestapem. Sakra, jak tohle to můžete udělat, František? V téhle situaci! České divadlo držíme jenom tak. To je potrh vůči celému ansámblu! Vy nečtete vyhlášení o zvláštních soudech? Byl zastřelen s celou rodinou. Ale herec, příběh člověka, který je za okupace postaven před zásadní rozhodnutí, je určitě přesvědčivější. Mám za svoji dobrotu tohleto. Stanice je oproti 60. letům nepoměrně plodnější, teď už ve všech žánrech. Co z toho není propagandou, je ovšem únikem od reality. Památky,
sběratelé, koníčkáři, lidové umění, hudba, tvorba pro děti. Ano, sledovanost pořadů je taková, jakou už nepřekonáme. Borej, co národu zbývá? Posádka se tedy do vesel opřela se vší vervou. Zbývá otázka, jestli jí bude dopřáno doplout k novým světům.